Vítáme vás společně s manželem v pořadu Na cestách. Minule jsme si povídali o ostrově Bali, který je součástí Indonésie, a dneska bychom chtěli v tom povídání pokračovat. Naposledy Gunung Agung vybuchl kdy? Ty jsi to vlastně zažil. Jsem zažil, když jsem byl doma v roce 1963, který byli zrovna vykonali velký ceremoniál na ten chrám, který má být vykonán každý za 100 let. Zrovna jsem byl doma tenkrát. A jenom se asi nevhodné, aspoň podle místní, ten jak... Podle názoru místní. Názoru místní. Ty se konané vybuchných ten sopky. Jenom se zase tak jak místní věří, že ten chrám je tak dobře umístěný. Vlastně i když ten chrám je na úpatí ty sopky, tam lava jede kolem toho chrámu, chrám není vůbec poskozený. Ale spíš po tom poskoření del na daleko, tak jak vesnice, které má oběstiny asi tak kolem 1500 lidí byli mrtví tam na ten... Potom toho výbuchu. Potom si další chrám je na chrám ten Hlod se jmenuje, který na ostrovy, ne poloostrov, který do toho tak jak chrámu dostal jenom při odlivu. A ten chrám taky jako turistický atrakce v současné době, který denně tam navštíví asi 7000 turistů. Nejlepší tam navštíví ten chrám je při západu slunce, protože tam vidět ten jak západ slunce i ten chrám tak jak před tím sluníčkem má krásnou scenérii. Kromě toho ještě je další chrám Simony Uluwatu, a to je na Utesu. A vidět se horách je velký vlny tam u toho. Kromě toho tam je jako hodně opice. Je tam opravdu, kdo tam jde se podívat na chrám Uluwatu, tak je dobré sundat brýle, čepice, náušnice, protože ty opice jsou tam prostě drze a jako seberou cokoliv, co se třpití, co se leskne, takže tam, ale je to opravdu zážitek, protože to je nejjižnější vlastně cíp Bali. Je tam vidět přímo oceán a je ten sraz 30-40 metrů hluboký a pod váma prostě bouří moře, takže je to opravdu krásný zážitek směrem na jih až k jižnímu pólu. Vlastně není nic, co by tomu moři bránilo v těch vlnách. A potom ještě k rodový chrám, kde je velmi významný, taky jsem dostal domů v roce 2002. Bylo vykonané velká oslava, ve vašem rodovém chrámu. V rodovém chrámu, který po 60 letech tam bylo vykonané velká oslava, který trvá asi 2 týdny. Kromě obětiny tam byl tanec, taky divadlo a posvátné předměty tam vystavené. A samozřejmě je obětiny všechno dělali ve velkém. Předtím naposled bylo udělané tak velkou lepší oslavu v roce 1939. Od té doby se to nedělalo až v roce 2002. A zrovna bylo, když jsem si letěl domů, zrovna do hasičského výbuchu bomby na Pokutě. Byl ten atentát, o kterém se hovořilo. Asi 200 lidí, zemřel. Hodně turistů z Austrálie bylo jako oběť tam. Kromě místní obyvatel, jako oběť a teroristický atentát. Co to tedy znamená, protože jsi říkal, že se obnovoval chrám po 60 letech. Co to znamená obnovit sílu chrámu? Bylo udělané velkolepé obětiny. Taky jsou asi 9 významných pramenů na Bali
a přinesené pozveme voda, svatá voda do toho chrámu, který pozýval jako součást toho obřadu. A kromě toho taky na ten chrám je položený další, tak jak pět kovů a včetně drahokamy. To znamená, jak kdyby k tomu chrámu se dají, nebo kam se dají ty kovy a ty drahokamy? Drahokamy je dali do země. Zakopou se vlastně v rámci toho chrámu do země drahé kovy a kameny. Ano. Aby jak kdyby mohl ten chrám čerpat tu sílu. Sílu. A ta voda, která se přiveze, ta se používá běžně, anebo je nějaké specifikum na Bali, když se pracuje s vodou? Voda, která má osvěcení Bohem, věříme, potom se... S ní se křtí nebo žehná. Říká se tomu, že se žehná. Každého, tak jak účastníky toho slavu a potom se to pije každý třikrát. Ta voda, která prošla tím obřadem, tak jednak s ní ten bráhman kropí ty lidi a jednak se ta voda pije a té vodě se nějak speciálně říká, když je vlastně jako, že svatá voda. No, se jmenuje tirta. Dobře, to jsme teď hovořili o tom vztahu harmonii, když chceme vytvořit harmonii, jednu z těch harmonií mezi člověkem a tím světem Bohu, tím světem, který nás kdyby přesahuje. A ještě si mluvil o další důležité poloze, o vztazích člověka a člověka mezi lidma. Jak se to projevuje v běžném životě? V běžném životě je tak, že člověk měl být starat nebo od nejenom od narození, ještě v břišku, taky může dělat takový malý obřad, aby všechno v pořádku. A z narozeniny a potom až bude mít 105 dnů. To znamená, miminko, když se narodí, tak po 105 dnech se dělá co? Se dělá obřad, aby byly všechno v pořádku, všechno spojeném taky s Bohem. Kněz ale je to oslava toho miminka. Menší, ano, větší oslava potom až budu mít 210 dnů zas. Kromě toho, že bude mít oslava, když je dospělosti, pro ženy to, když je tak jak první měsíčky, první menstruace, ano. A kromě toho ještě pro všech i muži je řezání zuby. A jako teď spíš dělá symbolicky řezání zuby, to je dost velká oslava, kde a to znamená, že člověk už nesmí se chovat jakoby zvířata. A řezali tady... Obrousí se špičáky. Dneska už je to na symbolické rovině, ale kdysi prý se to dělalo opravdu fyzicky, ale dělalo se to i děvčatům přece, že takhle. Mě to aspoň vysvětlovali, že je to symbolika toho, že se člověk přestává chovat jako zvíře a přestává používat tesáky, to znamená umí se vzájemně s lidma domluvit a komunikovat, že to už není, že už prostě nejde bez hlavě, že už umí komunikovat té společnosti. Ale dneska už je to aspoň podle toho, co jsme tam zažili, tak je to na symbolické rovině. No. A potom bys na mě ještě ten je vytvoření na každé věci, vytvoření se jmenuje Banjar. Maňar je vlastně z družiny Vesničané. Jsme nás je povinné jako člen toho, kde bude společně například opravy chrám, společně, když kdo má narozeniny, nebo spis ten větší, kdo má svatbu, který je významný. Takže to je takové společenství, domluvené společenství, jak fungovat vzájemně v těch vesnicích nebo městech. Ano. A dodržuje se to do dneška? Ano, do dneska je předěda toho, že bylo neskutečně demokraticky, ne podle politicky, jako tak nějak, spíš demokraticky přímo. Lidé si ho vyberou. Ano, ne podle politicky příslušnici, tak nějak. Kromě se svatba, a kromě svatba, ještě významně potom událost na Bali je kremasí. Na Bali vlastně stali tak hrob
Nejsou hroby nejsou. Vlastně. No. A ta mrtvoly vlastně zapalíme, ne v krematorium, jak tady. Vlastně tady, ale zapalíme v kremasi, který děláš na každým potřeba. No v podstatě vychází to určitě z té potřeby, že Bali je malý ostrov rozlohou asi velký jak Severní Morava, není větší. A kdyby se všech 4 miliony lidí prostě pohřbívali tak, jak jsme zvyklí my, tak by tam byly velké plochy, ale vychází to z hinduistického náboženství, které jak kdyby požaduje, aby se ti lidi vrátili, odkud vlastně přišli, a to se děje prostřednictvím právě té kremace. A ta kremace, aspoň jak my jsme ji několikrát zažili, tak je prostě událost celé vesnice, je to událost, která se diametrálně liší od našich pohřbů, protože jedním z jak kdyby takových rituálů je tam rituál, kdy se s tím pohřebním bíkem dělá prostě rachot na silnici, aby se ta duše zemřelého nevrátila domů, ale odešla opravdu s tím ohněm kam patří. Takže se vlastně pohřebně vůz je zajímavý. Tam nejsou pohřebně vůz jak tady, ale pokazí potřeba je udělané takový poschodový podle majetku. A potom ještě velmi odlišní, ten popelí, který sbíráme sami. Až zhoří ten bík a ta mrtvola, tak ten popel. Sbíráme sami, potom ještě uděláme obsad u moře. Ten, vlastně ten popel my dáme do moře. Vlastně hrob neexistuje na Bali. A když se vzpomínat na předkové, který na Bali je velmi důležitý, ten vztah mezi předkovi a žijící osoby, že my modlíme vlastně na každém chrámu, rodiny chrámu. Tam vlastně věříme, ten duch toho předkovi tam vrací, když my modlíme, tam vrací, co nebe přijde tam. To je možná ten rozdíl takový lehce poznatelný, že i v těch malých rodových nebo domácích chrámcích je vždycky jeden malinký chrámek a stůpa, kde nejsou fotografie. Tak my máme vlastně, když zajdeme na hřbitov, tak vidíme jméno, fotografie a ne. Tak. Tam to není, ale je vlastně v rámci toho chrámku takové malé kamenné křesílko, takže když se ti lidi modlí a vzpomínají na ty zemřelé, najímají na to i určité dny, tak věří tomu, že ty duše přijdou si sednou na to křesílko. Takže je to takové, řekla bych, dost odlišné od toho, jak se to vnímá u nás. Pokud modlíme se všech nás předkovi přijdou k nám tam a nás pomáhat. Pro dnešek je to asi všechno. Budeme pokračovat v povídání o Bali v příštím díle pořadu Na cestách.